Já vám něco povím, ztratila jsem svoji paměťovku, prohledala jsem úplně celý byt a nikde tady není. Byla jsem ale líná zajít do Asi nebo do jakýhokoliv jiného Elektra, to znamená, že teď natáčím na paměťovku, která má takový pomalejší zápis a zastavuje se tak každých 15 sekund. Teda ne úplně každých, občas to nahrává 60 sekund, občas to nahrává klidně 25 minut, občas to nahrává klidně jenom 5 sekund. Prostě ta karta se dělá co chce a já se hold tomu přizpůsobím, protože jsem děsně líná a ještě ztrácím karty. A všichni, vítám vás u svého dalšího videa a dnešní video bude haul. Asi první věc, kterou bych vám chtěla ukázat, jsou tyhle... Padá to na mě! No, už jsem se to i ušpiněla. Jsou tyhle bodky, dorobotky od Vans, konkrétně z kolaborace Vans Feet Karl Lagerfeld. Mám je z Foodshopu a mám z nich hroznou radost, protože jsem je měla vyhlídnutý jako hned, jak vyšel nějaký jako líky, že by se něco takového mohlo objevit, tak jsem si říkala, a přesně tyhle z těch chci a dostala ze mě. Kromě těch černých vancek z Foodshopu mám ještě tyhle růžový ze Shop Brands 24 a jsou nádherný. Já jsem si vždycky přála takový ty něco jako creepersky od Puma, ty Puma Feet Rihanna jsem úplně nestihla, takže tyhle si mi přijdou jako dobrá a dost velmi podobná alternativa. Obviously, když je to od stejné značky. Já jsem na svém Instagramu psala, že jsem dost uchylná teď na růžovou a možná to pak uvidíte ještě v průběhu videa, protože vám ukážu hodně růžových kousků a tohle to je jeden z mých těch oblíbených teď nově. A jelikož jsem přece jenom dívka a neměla bych nosit jenom tenisky, tak jsem si pořídila i tyhle podpatky nebo sandálky na podpatku. Já už jedny podobný mám, jenom mají takhle uzoučký styl za podpatek, na kterým se tak špatně chodí na pražských kostkách, takže jsem potřebovala nějaký silnější, což jsem si říkala, že tyhle ty jsou jako dobrý adept na to, vypadají skvěle, ani nejsou tak vysoký, takže se v nich chodí úplně parádně, jsou pohodlný a v podstatě Míša už konečně umí chodit na podpatcích. Jo, teda neřekla bych, že už úplně umím na tom chodit, furt na tom chodím jako postižák, ale říkám si, že je to lepší, než to bývávalo a hlavně se spíš už jako nebojím chodit v podpatcích takhle v centru, což je spíš jako ten správný výraz, protože jsem měla vždycky jako strach, že zakopnu nebo že je to moc vysoký, úzký a tyhle, jak už vypadají takhle už jako na pohled bezpečně, tak mi jich prostě trajdám jen tak. Jenomže je vlastně problém, že já permanentně nestíhám, takže si je moc často neberu, protože se v nich zas tak dobře neutíká. Znáte to. Přesouváme se mimo boty, myslím, že tentokrát začnu spíš jako takovýma doplňkama a pak se vrhnu na takovýto oblečení a první z nich je takových těch jako že doplňků je tenhle ten zářivě žlutý kulich, který je z Forever 21. A je skvělej. Nevím, jestli mi úplně sluší, možná i ne, ale hrozně se mi líbila ta barva a říkala jsem si, že bude perfektní na podzim, že v podstatě můžete mít takový jako nudnější, třeba šedý, béžový nebo černý outfit a vezmete si k tomu tenhle ten zářivý kulich a úplně to celý rozzáří a dá tomu takový ten šmrnc. Iii, já to miluju a hlavně je to takový pohodlný. Se těším, až to budu brát třeba ke svetrům. Jo. Další věc, ze který jsem super nadšená a kterou bych vám chtěla ukázat, je tahle batoho kabelka, která je z rezerv a je skvělá, protože to můžete nosit takhle jako kabelku a nebo takhle si můžete připnout a odepnout takhle pruhy na ty záda a můžete to nosit jako batoh a vypadá to super stylově, ještě se mi líbí, jak je to koženkový, v podstatě se mi líbí snad skoro jenom koženkový batohy. Jestli jsem nikdy nebyla na batohy, tak na čoukry už vůbec ne a co jsem teď pořídila. Jo, jo, je to choker, ale není to tak jako úplně ten klasický choker, protože mi se to na holkách normálně jako vůbec nelíbí, nebo nelíbilo, ale možná i furt jako nelíbí, protože mám pocit, že v tom každá holka vypadá hrozně levně. Hlavně jsem i zjistila, že se to nelíbí ani skoro žádnému klukovi, protože jim to připadá jako oboje pro psa. Ale u tohohle toho jsem jako nějak přihmouřila oči a říkala jsem si, jo, to není špatný, hlavně se mi líbí, jak to má takhle ty zlatý řetícky pod tím. A když to takhle dáte na ten krk, tak to není úplně špatný, protože když už pak máte třeba triko s výstřihem nebo nějaký tílko s výstřihem, tak se tam právě jako vynořují tyhle ty zlatý řetízky a je to spíš takový
elegantní, ale jo, je to tak trošku jakože bitchy, protože ten Joker prostě je takový jako bitchy, ale má to takový ten elegantnější nádech, když tam jsou ty zlatý řetízky. Můžeme se už vrhnout na oblečení, tak první věc, kterou bych vám chtěla ukázat, ježiš, já to zapnu, je to tahle pruhovaná košile dlouhá z CAčka, hrozně moc jsem si ji oblíbila, mám pocit, že ji teď nosím úplně pořád, já ji nosím jako šaty, takže tomu říkám košilo šaty a je to skvělý, protože je to ultra pohodlný, líbí se mi to i teda mnohem víc jako bez kalhot, nebo pokud se třeba úplně jako na to netroufáte, nebo nejste tak malý jako já, že to můžete nosit jako šaty, tak když k tomu máte třeba šortky, tak je to taky v pohodě, nevím, teď je docela venku zima, ale třeba si to můžete oblíct, až bude třeba trošku větší teplo, což už moc jako nedoufám, anebo až půjdete na dovču, nebo se to nechat třeba na další rok. Líbí se mi hrozně barevně, protože mám pocit, že mi tahle modrá i docela sedne a myslím, že i pruhy jsou hned po růžový, moje druhá úchylka. Co bych tomu ale chtěla vytknout je to, že se hrozně mačká. Já se sednu někam a hned ta košile je takhle jako zmuchlaná a můžu ji jako znovu přeželet a bohužel sebou teda želečku jako netahám během dne, takže vždycky na konci dne už je taková zmačkaná, ale dá se to přežít. A není to totiž tak jako úplně špatný, protože se s tím jako nějak jakože i počítá, ale asi bych uvítala něco úplně jako stejného, jenom trošku v kvalitnějším materiálu. No, říkala jsem, že mám trošku úchylku na pruhy, že? Tohle je moje druhá pruhovaná věc, je to od značky Tully Veil, ale mám to koupený ze Zootu. Líbí se mi furt takovej ten trend, že máte trika přes ramena, myslím, že to vypadá hrozně elegantně a hrozně ženský a skoro každý holce, snad úplně každý, to fakt jako vyloženě i tenhle střih sluší. Co tu mám dál, je tenhle crop top, je fakt krásné, připadám si vždycky v tom jako bombónek a vypadá geniálně. Jeanům s vysokým pasem nebo k šortkám s vysokým pasem, prostě cokoliv se má vysoký pas, protože samozřejmě, když nemáte vysoký pas, tak vám tam prosím vtá ten pupík. Já nesnáším, když má někdo crop top a jde tam vidět jako ten pupík, mně to přijde takový jakože nehezký. No snad jste si nemysleli, že jsme už u těch pruhů skončili, že ne? Mám tady další top takhle pruhovaný, tentokrát už takhle vodorovně a je dole asymetrický. Takže vám takhle trčí takhle kus jako látky, protože to máte střižený šikmo. Je pravda, že se mi to hrozně líbí jako na mém těle, protože mám pocit, že tenhle ten střih nějak zvláštním způsobem hezky obepíná postavu, ale ten střih dole, to už mi přijde takový, jakože si v tom připadám jak čarodějnice, jo. Já mám ráda asymetrický střih, jako dost hodně ráda, ale tohle to se mi prostě na mě nelíbí, takže jsem si říkala, že to možná sama ušmyknu, aby to bylo třeba takhle jako kulatý nebo rovně, protože samo o sobě se mi to tílko hrozně líbí a mám pocit, jako, že i fakt jako vypadá dobře na těle, to už jsem jako říkala, ale prostě ten sansor, ten mi tam nesedí. Tuhle mikinu už jste mohli taky vidět v Back to School outfitech, je skvělá, mám ji hrozně moc ráda, je pohodlná, příjemná, líbí se mi i, jak je tady malá, decentní fajfka, samozřejmě. To je náhodou, kdybyste to přehlídli, tak je to přesně jako tady. Tu mikinu nosím jako oversize, mám ji v S-ku, já jsem ji chtěla v XS-ku, ale nebyla tam, tak jsem říkala, jo, tak si koupím to S-ko, to nevadí, asi už jako to XS-ko nenaskladní a za pár dnů tam bylo naskladní XS-ko, jenomže tu účtenku už jsem měla dávno vyhozenou. Takže mám to větší číslo, ale i tak jako jsem s tím spokojená a bylo to tam ještě i v černé barvě, ale potřebovala jsem i něco světlejšího, samozřejmě zase růžový. Já jsem si pořídila tyhle krásný meruňkový záslonový šaty, pod kterýma takhle nosím další tílko. Když mám na sobě, připadám s tom hrozně étericky, něco jako víla, říkám si vždycky, je, yeah, mně chybí tak snad jenom věneček, je to hrozně hezký, fakt se mi líbí tenhle styl a rozhodně nic takového nenoste, jenom z čist pod prsenkou. Další věc, co tu mám, jsou další šaty, ale tyhle jsou takový jakože víc business, jsou takhle pruhovaný z Reserved, klasika, ale mám pocit, že od té doby, co jsem tam strhla cedulku, tak se mi vůbec nelíbí, proto jsem je ani jednou nevzala, připadám si v tom až moc tak jakože formálně, mám pocit, že kdybych mi bylo třeba 30, tak
mi to třeba jako i sedne, ale teď si v tom jako přijdu hrozně taková stará mladá. Já vám nevím, no materiálně jsou úplně jako na jedničku, protože jsem si říkala, jo, pevný, nekrabatí se to, zase to nebude muset úplně jako žehlit, ale nelíbí se mi to teď na sobě, jak se to vždycky teď zkouším doma. Už jsem to doma zkusila asi 4x od té doby, co jsem samozřejmě už takhle odstřihla tu cedulku, protože je už nemůžu vrátit a furt si jako říkám, nelíbí se mi. Nedávno jsem na Instagram předávala fotku, která měla hrozně velký úspěch, že jsem nikdy neměla tak jakože fotku s velkým dosahem, s velkou interakcí a tak, a měla jsem na ní právě tenhle růžový svetr, který se vám hrozně moc líbil a který je z Foreveru, taky z Foreveru. Má to hrozně hezky řešený záda, to třeba na té fotce nejde vidět a je tady takhle jakože ten kříž, takže to není ledajaký obyčejný svetr, ale je pravda, že se to docela blbě nosí s podprsenkou, protože vám tam dole jde vidět takovej ten pás, co tam u toho máte, ale dá se to v pohodě vyřešit, třeba když se zalepíte jenom bradavky, nebo si vezmete samolepící podprsenku a tak. Co tu mám, je tenhle kufr od značky Herschel, je fakt skvělý, hrozně moc se mi líbí, protože je takový jakože barevně neutrální a není to nějak jakože úplně nic bláznivýho a zároveň jako fakt jako hezky, jak má takhle jako ty kříž. Plánuji teď fakt hodně cest a první z nich je teď Řecko, takže zatímco já budu u moře na písčitý pláži, tak myslím, že by v té době nějak mělo být tohle video. Takhle vypadá ten vnitřek, klasika, máte takhle ty pásy, tady je to takový jako vystlaný, tam si vždycky já dávám spodní prádlo třeba. A jo, jsem z toho hrozně nadšená. Jo, myslím, že ten kufr je asi moje nejoblíbenější věc toho holu, tak jo. Další věc, co tu mám, je tahle zelenkavá mikina, která má takový, já nevím, já tomu říkám nafouklý rukávy, prostě to vypadá jako, že když nafouknete balónek a takhle vypadá ten rukáv. Je to takový jako zpestření mých mikin a těch klasických rukávů, co normálně mám. Krom toho, že má i hrozně jako hezký střih, tak je zevnitř, nevím, jestli to jde úplně vidět, taková jakože zateplená. A je to geniální, když je teď venku počasí takový, jaký je, protože nemusíte mít pod tím nějaký tílko nebo nějaký nátělník, stačí jen tahle mikina a je to fakt teplý samo o sobě. Nedávno můj gimpl, na kterém jsem strávila 8 let, oslavil 111 let od založení a to se vyžadovalo na jejich formálnější gala večer, který pořádali, nějaký formálnější šaty, takže jsem sáhla po těchto. Tudu! Konečně mám nějaký formálnější bodycon šaty, líbí se mi střihově a je tam i docela takový jako hlubší výstřih, takže jsem to tady celý měla úplně oblepený izolepou, protože nemám úplně na to přednosti, takže jsem si musela pomoct s páskou, jako kupujte si samolepící pásky, pokud máte nějaký hluboký výstřih a úplně to tam jakože nedrží, protože je to největší lifesaver. A hodně lidí mi je tam i chválilo, takže pokud scháníte nějaký elegantnější šaty, třeba s květinovým potiskem, tak jděte do nich. Další věc, co tu mám, je tenhle až barbínovský růžový crop top, je fakt rozkošný, připadá si v tom vždycky jako cukrová vata. Tady je tentokrát opravdu decentní nápis Adidas. Možná to ani moc jako nejde vidět, tak je to jen takhle jako lehce vyšitý. To je opravdu tohle decentní. Tady už byste třeba i potřebovali lupu, pokud byste byli třeba krátkozraký. Tílko na cvičení od Nike, taky velmi decentní. Ježiš, to je fakt sranda tohle. Já jsem si furt pořizovala jenom podprsenky na cvičení, kterých mám teď ve skříni asi 6 nebo 7 nových a mám i spoustu jako hodně legí na cvičení, ale furt jsem zanedbávala nějak ty tílka, že jsem k tomu furt nosila nějaký třeba starý. Říkala jsem si ty vado, tak nemusela bych do toho fitka chodit jako hastroš, takže jsem si pořídila nějaký takový jako hezčí funkční tílko a je fakt jako hezký, má i jako pěkně řešený záda a když pod tím máte klidně i jako prosvítající podprsenku, klidně neonově růžovou, tak jako mi to nevadí, protože se mi to líbí, když je to u těch oblečení na cvičení a ne třeba u oblečení na každodenní nošení. A poslední věc, kterou bych vám chtěla ukázat, jsou tyhle ty boyfriend jeany, které už jste taky mohli vidět na mém Instagramu nebo na mém Facebooku. Já je miluju. Nejsem úplně nejvyšší, takže mám hrozně jako velký problém najít fakt dobrý střih boyfriend jeanů, který mi nedělají takhle jako dvě velký klobásy a mám pocit, že ačkoliv jako trošku jako rozšiřují a ono se i jako nějak očekávat od boyfriend jeanů, že vám neobepne tu nohu jako klasický skinny. Líbí se mi i, jak je to tak jako, že hezky jako roztrhaný, protože mně se obecně, když už teda boyfriend jeany, tak musí být jako hodně roztrhaný, ale jako ne, že až jako hodně, že jsem často viděla, že to bylo až sem jako takhle děra, když jsem říkala, ježišmarja, to někdo nosí, teď úplně zmrzneš. Tak jo, tohle to už je konec mého dnešního videa, doufám, že se vám moje
podzimnou letní kousky líbily. Určitě mi dejte vědět, který kousek se vám líbil nejvíce. Je to třeba tahle čapka? Ne, ale dejte mi like třeba. Jen tak. Ale i nemusíte. Tak jo, mějte se krásně a ahoj. Mua.